Hej, moje letadlo. To je má zahrada. Tady pěstuju rajčata, moc je tady nešlap, kurva. No dostaneš. To je kanálisko, jdem dál. Tady do toho. Že vůbec tady není tu na sraček. Ten kanál třeba. Ten ne, hej, tady jsi mi udělal oheň na tom, že? No, že mám průchod potom. To zbývám říct jim ty dálnice tak. No, ale já už šel podívat se na druhou stranu. Já bych taky šel na druhou stranu. Moc bordel, ale. Chceš holinku? Tady máš disk, co mě na auto, ber. Giga. Hezky. Ale Víš, vole. vykrůvám. Že? Čo se? Kokot. Drž mu, to je nepříjemný. Tady je písek, to je na propadnutí. To je na pláži tady, vole. Jo, jsem potopím. Hej, víš, jak je v GTAčku 3, jak byl ten most do toho autobazaru? No. Tak tam byl přece taky takový písek, tam byli bezděláci a ohřívali se, ne? Jo. Já vždycky do nich najel. To bylo moc krutý. Moc krutý. Hej, to jsou dopisy z účtu, hoši, berte. Berte. Číslo účtu, ne? To já jsem nevěděl. To je česká spořka. Tak zjistíš, že se to naučit a jedeš, ne? Tak si tam něco vůbec ješ, na tom účtě. Ondra, chceš na na skuter? Co jestli chci? Jo, to je guma, no. Beru. Co ne? To je jak nová ten vzorek. Co našel ty uchyle? Ondra jede. No, to vede někam do zajímavá. Hej, to je trošku větší rourečka, vole. Ohoho! Dělej, Filip! Ale jako plazit se mě tam nechce, vole. Jako podívej se. A ten vede. To je trošku, co to pak rozbočuje. Dobrá roura. Zasní, není tam vidět světlo. Hej, to je trošku větší roura.